jsem se náhle princeznou, ještě nevím, co počít, mám si s tím, snad se to naučím. Na novo zamůžu s novou rodinkou a moje školy jenom pro princezny jsou. Jednou, že budu dáma, tam já to vím. Válečné je to být. Já přísahám, že vím, jak vážně mám to dát. Byla žába. No, teď. Pozor, děda hodí. Je, ne? Petko, já jsem se spletla. To jsem čekala lepší výhled. Ale jedna, dvě, teď čtyři. Neke, to jsem já nevěděl, ale právě. Je, ten teda letěl, co? Bude hnedka kajut moc stopit. Hej, pojď piráti zastavit trejtou, když vezmu si do hlavy řev, pojďou stratosférou plout. Hej, pojď je na světě set, kde konečně uhrbit sled, ten si to musí dále najít. Naplaveme. No, hezky plaveš. Si vybere oběť.
a za ní plave. Tentokrát je to babička. Začalo nám foukat, jak se dělají vlny. I bez hudby. Je zvláštní, jak z té dálky se všechno menším zdá. I ten strach, co ve mně vládnul, je loutka bezmocná. Jen vyzkouším, jak mocná jsem, a kvíši na mě zvedne zem. Mé
konce chci žít klid mý. Hezký večer. No krása. Hotovo? Můžeme tleskat? A ještě vložka. Tak my zapleskáme. Bravo! Bravo! Bravissimo! Don't let them know. Well, now they know. Let it go.